Kubo, ty jsi jel do Benátek podle sestavy před zápasem jako sedmý back, ale nakonec si toho prostoru na dostal poměrně dost. Byl takový plán, nebo to tak nějak vyplynulo ze situace? Jo, takhle jsme se dohodli už vlastně před zápasem, už vlastně včera, když jsme spolu s trenérem mluvili, tak jsme se dohodli, že začnu na sedmice, uvidíme, jak to půjde, a pokud ta noha bude držet, bude všechno v pořádku, tak že si zahraju víc, abych se do toho trošku dostal se po té pauze. Takže to vypadá, že noha drží a je v pořádku podle toho, kolik si toho odehrál. Jo, jako jsem rád, díky bohu, měl jsem trošku obavy z toho, protože to cítím třeba v soubojích nebo takhle, a jsem rád, že ta noha vydržela, že to bylo všechno v pohodě, takže doufám, že to bude i dál. Byl jsi víc nervózní než minule z Rysuty u komentátorského sluchátka, nebo teď na ledě? Tak při přehře je člověk vždycky nervóznější, takže tak nemůže být člověk jako nervózní, podle mě, když ty zápasy hraje skoro pořád, ale v momentě, kdy se postaví na komentářský horský můstek, tak to prostě není ono, to je mimo svoji komfortní zónu vlastně, takže rozhodně teďka to tak nebylo. Jaký byl zápas s Benátkami? Mně přišlo, že minimálně do poloviny domácí drželi krok. Já si myslím, že i celý zápas vlastně tam šlo o to, že my jsme tam hru vlastně zkontrolovali dobře, až na ten závěr, kdy se nám tam vlastně nepovedla jedna šance, dostali se na dostřel a rozhodli se, že ten zápas se budou chtít strhnout na svou stranu vlastně nějakýma těma ostřejšíma zákrokama, a můžeme být rádi, že to někdo nevodne s nějakým zraněním nebo tak, a že ten zápas jsme odehráli dokonce už bez udrženého gólu. To znamená, Dani Jouza i Táda Svoboda jsou víceméně v pořádku v rámci možností? Jo, já věřím, že kluci se z toho oklepají rychle a všechno bude v pohodě. Takže to myslím, že budou jenom takový lehčí šrámy. A jak důležité bylo vyrovnání ještě v první třetině, protože jste poměrně rychle inkasovali, tak si říkám, že kdyby domácí to vedení udrželi do pauzy, že by to asi bylo ještě složitější. Tak určitě by to nebylo jednoduchý. Myslím, že ta vyrovnávací branka je vždycky důležitá, aby přišla co nejdřív, pak se ten tým dostane trošku do pohody. Ale my se věřili, ty šance tam byly. Že když to nepřijde prostě ke konci té první třetiny, že v té druhé to musí zákonitě přijít, takže já si myslím, že vyložení, že bychom z toho měli nějakou obavu nebo strach, tak to tam určitě ne. A jaký byl hlavní pokyn o druhé přestávce? Už jste měli, řekněme, komfortnější náskok o 3 góly, to znamená hrát zodpovědně zezadu a nepustit domácí do šancí nebo něco jiného? Hlavně udržet hru, kterou jsme vlastně předváděli do té doby oproti zápasu s Rysutou, co vlastně trenér říkal, tak ten zápas byl daleko lepší z naší strany, tady ten. A důležitě je vždycky ta třetí třetina, aby se odehrála furt vesměs v dobrém duchu těch 2 třetin a aby se to přeneslo i do dalšího, do toho domácího důležitého zápasu. Ty jsi zmínil domácí zápas, vypadá to, že to bude bitva, přímá bitva o čelo. Co čeká to Tábora? No tak určitě to nebude lehký souboj, takže určitě atraktivní hru, co se týče hokejovosti, ale i hodně důrazu. Asi prostě tak to, co zápas o čelo de facto má přinést. Hodně soubojů, hodně takových vyhrocených zákroků, myslím, že tam bude i tak možná i nějaký trošku ostřejší. Uvidíme, co to přinese, ale určitě to bude boj.